Hodnocení utkání, věděli jsme, že to bude strašně těžký, určitě výrazně těžší než to první utkání u nás doma. Myslím si, že první třetina od nás dobrý pasáže, kontrolovaný, ale taky pár střídání, kdy jsme byli jako velmi laxní, což bylo stejný jako to první utkání. V druhé třetině to hodně ovlivnilo vyloučení Remyho, kde jsme o něj přišli půlku té třetiny a hráli jsme bez něj. V tu chvíli si myslím, že jsme mohli ten zápas zabít, protože vedli jsme 4-2, měli jsme tam přesilovku nájezd, nedali jsme a nechali jsme Slávii ve hře a oni tam pak jako dopláceli nějaký góly z protiútoků, z dorážek, z našich jako chyb. V třetí třetině jsme se hodně jako snažili furt jako hrát naší hru, snažili jsme se trošku jako sklidnit, protože věděli jsme, že dneska v tom zápase tolik jako nejsme a navíc Slavie nám to dělá extrémně těžký. Naštěstí jsme tam dali 2 rychlý góly na 7-6, 7-7 a to si myslím, že rozhodlo. My jsme měli to momentum a tam to v tu chvíli bylo, kdo dá gól, tak asi vyhraje a dali jsme ho my. Závěr jsme zvládli velmi dobře, ale určitě jako nejsme spokojení s tou hrou, kterou jsme dneska předváděli a Slavie nám to udělala strašně těžký, ale jsme rádi, že máme ten druhý bod. Je lepší vyhrát takhle asi než nějak zásadně výrazně. Takže jsme rádi a v pátek to určitě budeme ukončit.